Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová, no a tento díl si užijeme společně se značkou Esqvalo. Holandská krása, holandská nádhera, protože za mnou už můžete vidět tu plejádu barev, které právě teď aktuálně přicházejí k vám. Nyní je najdete na www.legabriela.cz, ale my se půjdeme podívat, jak ty kousky vypadají oblečené, jak vypadají skoro jako by byly ve vašem obýváku. A já velmi děkuji kolegyňkám a celému týmu, že se nám podařilo natočit podle mě překrásné záběry, které si jistě užijete. Já bych jenom chtěla říct, že dávejte si pozor i na různé kombinace s obuví, s kabelkami, jak jsme to mysleli, protože tento díl bude méně povídací, ale více vizuální, tak abyste si užili kolekci Esqvalo naplno. Pojďme přímo teď aktuálně na ní. Esqvalo, vzory, jednoduché linie, zajímavé kompozice, kombinace a styling. Všímejte si prosím určitě právě i doplňku, protože ty dotvářejí celek. No a úplně poslední model, který tam byl, tak ten jsem nesla já a byl to kostým. A já záměrně začínám tímto kostýmem, protože on obsahuje v podstatě všechny barvy, které se nacházejí, teda kromě zelené, které se nacházejí v této kolekci. Takže ho beru jako pilíř, jako základ právě celku. Najdete tam černou, najdete tam trkesovou, najdete tam camel a najdete tam krásnou béžovou, takovou tu uklidňující barvu. A my si za moment pustíme video, kde si ukážeme, jak kombinovat vzorované kalhoty a jak kombinovat celý ten vzorovaný kostým tak, aby vyzněl možná pro vás nestandardně, možná jinak. Každopádně v modě jsou nové siluety, v modě jsou třásně, v modě jsou uplety, jak už jsme hovořili minulý díl, takže si ukážeme všechny možné variace a kombinace. Tento sako je spíše rovnějšího střihu, není úplně vypasované, ale nemá oversize, takový ten naddimenzovaný střih. Vidíme krásné lemování u kapsiček, všechno je to zkombinované právě s tou černou a s černou se to velmi hravě a puristicky doplní. Kalhoty, zase opět je to neopren, takže velmi lehká údržba, takové ty držáky, co potřebujete mít v šatníku, prostě aby vám vydržely, abyste je mohli nosit, neskrčíte se. A zase kapsičky na zadní partii, výpustková kapsa lemovaná černou. No a já už tady u toho končím a pouštíme si další video, kde si právě ukážeme, jak kombinovat tento překrásný vzor. Thank you.
A jsme u mé oblíbené části kolekce Esqvalo. Jak jinak než kůže, ekokůže, protože tu já miluji a tentokrát máme zde i kousky v černé. Každopádně já bych vám ráda v tomto díle představila tuto jemnou zlatou s nádechem mírně do zelená. Je to velmi zajímavá barva, která nekřičí, krásně doplní ať už černou, kaki nebo béžovou. Všechno můžete vidět právě na videích. A nebo vzor, který je pro Esqvalo v tomto období stěžení. A já už vám představuji aktuálně dvoje šaty, natvarovanější postavy s efektní sponou, velmi příjemný materiál, je to pružný úpletek, skvělý, prostě dá se říct až do jara, nositelný a opravdu i ženy s větším poprsím budou vypadat prostě fantasticky. Dále kousek, který je čistší, minimalističtější, řasené rukávy a tady vlastně vazačku můžete nechat pryč a ty z vás, které třeba mají i bříška nebo postavy, které prostě potřebují trošičku schovat, úplně ji nechtějí takhle vykroužit, tak doporučuji tento model. Vidíte za mnou, že v tom vzoru jsme se opravdu rozšoupli, protože za mě je delikátně kombinovatelný. Plize sukně, pružná v pase, midi délka, někdo to bude mít až ke kotníkům, každopádně na ten podzim se hodí i to, že je vypočitá. No a co dáte nahoru, od klasické černé po turkisovou, béžovou, kaki, všechno spolu bude hrát, včetně smetanové. Takže za mě kousek, který je, jako když najdete v tom šatníku, no a potom samozřejmě i vrchní díly, které dotvoří právě třeba tu kůži nahoře. Helenku nebo košili, kterou znáte, zase je to všechno z pružného materiálu a ona nádherně proporčně vykrouží postavu. A nebo kousek, který je tak trochu odinut, jakoby právě sešel z pařížské, prostě z pařížské modní vlny, protože tam jsou všechny ty atributy toho, co se tentokrát nosí. Vecpávky, stojáček, řasané rukávky, no prostě geniální počin značky Esqvalo. A mimo to, co jste teď viděli, tak jsou tam ještě skvělé neopreny, měkoučké, heboučké. Vy už určitě znáte a mnohé z vás máte doma neopreny značky Esqvalo. Hebkost, měkkost, geniální záležitost. Tentokrát v nádherném odstínu olivové zelené, sporty šaty s nádechem dámského stylu. Mně se velmi líbí to propojení a najdete je také v černé. A tady tato mikina, která vypadá možná na ramínku tak nějak jako fajn, tak ta tím, že má velmi umělecky stvárněné zkrácené rukávy a je rovná, tak ona působí, ať už si vezmete prostě jednoduché džíny, nebo tu sukni plizovanou, nebo třeba právě úpletové kalhoty, nebo kožené kalhoty, tak vždy bude působit velmi, velmi nadčasově, minimalisticky, no prostě krásně a najdete ji dokonce ve třech odstínech. No a já pořád říkám, najdete je, no kde je najdete? Na www.legabriela.cz. A my právě nyní, v tuto chvíli, předěláváme prodejnu, takže ty z vás, které jsou z Opavy a zítra nás navštíví na Ostrožné 38, tak tam se budou dít divy, protože na vás čeká úplně, ale úplně zcela vyměněná prodejna, tentokrát už do podzimního kabátku. A já věřím, že se vám to všechno bude líbit a samozřejmě si tyto všechny krásné kousky můžete nazkoušet. Tento vstup trošku prodloužím, než vám pustím to další video právě plné té krásné kůže a uvidíte naživo, jak se odleskává lurex a právě k tomu lurexu, který mám pod vestou. Mimochodem, tohle je můj horký tip, protože je vesta, která vám prostě udělá to Včko, nějaký definovaný tvar s prošíváním, no, je prostě geniální. Ale pojďme už k tomu, co mám ve spod, protože vám chci tady mimochodem říci, že se uplety nosí opravdu od hlavy až k patě. A tady máme zajímavou trojkombinaci, kde základem je roláček, který pozor milé ženy, ale nemá rukáv záměrně, aby se dal takto krásně kombinovat, anebo nosit i třeba se spadlým výstřihem z ramen. A spodní díl je opět vlastně úpletový, takže já mám na sobě teď všechno z úpletu, je to velmi komfortní, velmi pohodlné. A vlastně můžete si to takto vrstvit dohromady, a nebo samozřejmě každý kousek oddělit a nosit ho zvlášť. Každopádně svetr je právě určený pod takové ty vesty, co jsem měla na sobě, a nebo můžete dát krátkou bundičku pro ty z vás, které vesty prostě nebaví, tak můžete zvolit i tuto krásnou bundičku v jemné zlaté a
dokombinovat si právě ten ideální outfit pro vás. No a tady zastavuju poslední informace. Tato kombinace, kterou mám aktuálně na sobě, je dostupná také v takové krémovo-zlaté, takže už je to o vás, jestli půjdete do verze A nebo do verze B, každopádně geniální rodinka, kterou vřele doporučuji. A my se pojďme podívat na video. Pletové šaty. Já si myslím, že právě držím bestseller sezóny, protože nejenže je úžasný, báječný a skvělý, ale máme ho ještě ve dvou odstínech a opravdu nevím, který z nich je prostě krásnější. Jestli jemná smetanová, anebo nádherná béžová. Milé ženy, toto je krása, je to rafinovaný střih, který nějak neškrtí u krku, je proštíhlý v té oblasti toho žebrování, ale ne tak, že by vás jako úplně obtáhl. Je to spíš takové jemné proštíhlení a v partii bočku, tam už máme trošičku prostoru právě na to, abychom pohodlně mohli sedět v kanceláři a užívat si podzimní look i klidně ve světlých odstínech. A jakže tyto nádherné šaty vypadají oblečené a jiné upletové šaty, pojďme se podívat na video. Velmi široká a je plná překvapení a zajímavých prvků. Nevím, kam dřív z vaší pozornosti, protože každý kousek je prostě mimořádný, ale já jsem tímto videem chtěla poukázat na zajímavé prvky, jako jsou třeba vzory, kombinace a že jsme vám vybrali tu kolekci tak, aby byla hravá, kombinovatelná a aby vám nečinilo problémy si tvořit rodinky. Zajímavostí, která je taková, bych řekla, staronová, ale dlouho tady nebyla, tak je vrstvit pod šaty, které jsou třeba takto ze saténku, roláčky bez rukávů. Je to zajímavý efekt, jak si právě ty satény trošičku zateplit, takže když už víte, že to počasí bude chladnější a třeba odpoledne jdete a je horko, tak ráno nahodíte takhle roláček pod ty šaty. Na to třeba právě tuto bundičku. A jak půjdete odpoledne, tak jenom ten roláček klidně veselé. Buď sundáte, nebo sundáte bundičku, ten můžete dát do kabelky a vlastně jít zase domů úplně v pohodě. Takže nás baví tato kombinace. Vidíte, že stejný prvek se opakuje vlastně právě na mě.
A nebo, co je novinkou, jak jsme si povídali, že ty úplety válcují módní svět, tak ony se vrátily i takzvané 3D úplety. Určitě mnohé z vás třeba kdysi v historii pletly, anebo je mezi váma spousta žen, které třeba začínají a objevují kouzlo pletáže. Takže letošní absolutní trend jsou kombinace sukní a svetříků. Dohromady tvoří šaty, můžete je rozhazovat a pak samozřejmě svetřík vynosit k různým jiným kombinacím, například právě ke koženým. Takže vy pak můžete vzít a opravdu si vytvořit ty rodinky dle libosti. Za mě to budou překrásné kombinace a tady vidíte, cokoliv já k sobě vlastně beru, tak se vzájemně propojuje a je jasné, že skutečně vytvořit si šatník z letošního Eskvala bude prostě zábava. No a my se pojďme podívat na takové snové video, kde uvidíte všechny detaily, uvidíte třásně, uvidíte ponča, které se přehazují ještě přes úplety, uvidíte prostě, bych řekla, takové ty ňuňu efekty toho celého eskvala. Je to neuvěřitelné, ale kolekce Eskvalo právě startuje na www.lagabriela.cz. Já vám děkuji za každou vaši objednávku, za to, když dáte like, líbíme se vám, je to pro nás velmi důležité i v tomto virtuálním světě. A když by náhodou jste chtěli být součástí naší rodiny, tak klikněte na kolečko, což je naše logo. Tady bude takhle běhat a tím pádem odebíráte náš kanál a jste součástí La Gabriela. Je to krása být s vámi takto v kontaktu. Děkuji za všechny e-maily. Jestliže nestíhám odpovídat, tak se velmi omlouvám. Začíná nám sezóna, je to náročné. Teď v tuto chvíli chodí opravdu hodně kolekcí najednou. A tak se k počítači někdy dostanu opravdu malinkato. Takže omlouvám se všem, kterým jsem ještě neodpověděla. Každopádně všechno čtu, takže děkuji, děkuji, děkuji za vaše příběhy, za vaše interakce s námi, za vaše podněty. A je mi velkou ctí takto stále s vámi být již vlastně třetí rok na dálku i na blízku. Zítra vás čeká nová prodejna La Gabriela, bude tam opravdu nádherná paleta barev se stěžejním eskvalem, takže se máte na co těšit, jste z Opavy, navštivte nás. No a příští čtvrtek opět v 18:00 YouTube Moda bez mola s La Gabrielou, tentokrát v jiném městě,
v jiném prostředí a vyskytne se tam Elega a Dana Morávková. A cože to bude vlastně za akci? No, nechte se překvapit, ať se máte na co těšit. Mějte se krásně, milé ženy, naschledanou.